Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás, vítám vzácné hosty, vítám návštěvníky našeho kulturního zařízení Jupiterku, vítám zvlášť naše senátory, vítám pana děkana, vítám vážené kolegy zastupitelé a radní našeho města. V době, kdy jsme poprvé začali uvažovat a mluvit o přestavbě Jupiter klubu, jsme ani ve snu nedoufali, že to tak bude rychle. V době, kdy jsme na přestavbu hledali financování a dělali jsme první krůčky, přípravné krůčky, jsme vůbec nedoufali, že výsledek bude takový skvělý. V době, kdy starý stál strhli demoliční stroje, jsme si vůbec neuměli představit, jak krásný prostor tady může vzniknout. Naštěstí byli jiní, kdo tu představivost měli za námi. A všem těm chci dnes z tohoto místa velmi pěkně poděkovat. Děkuji především zastupitelům, že našli způsob, jak rekonstrukci sálu zafinancovat. A děkuji vám, kolegové, zastupitelé, současní i bývalí, za tu trpělivost a odvahu, kterou jsme při tom velkém rozhodnutí projevili. Děkuji projektantům, kteří s velkou invencí a fantazií navrhli tento mimořádně estetický prostor. Děkuji všem stavařům a generálnímu dodavateli zvlášť, kteří svojí dovedností přetvořili myšlenky architektů a projektantů ve tvary a barvy. Děkuji zaměstnancům Jupiter klubu za součinnost a pracovitost po celou dobu přestavby. Děkuji z celého srdce vám, pane řediteli, za odvedenou práci. Všichni jsme věděli, jak velkou práci jste během přestavby odvedl. A všichni také oceňujeme, jak vám záleží na Jupiter klubu. Děkuji všem sponzorům dnešního koncertu, s generálním partnerem koncertu firmou PKS Stavby. Děkuji všem obyvatelům našeho města, kteří nám v minulých měsících drželi palce a podporovali nás. Dámy a pánové, kultura a společenské dění je nedílnou součástí našich životů. Je především známkou toho, jak je moc společnost zdravá. Jen zdravá a silná společnost se umí bavit a jen zdravá a sebevědomá společnost najde čas pro kulturu ve všech svých podobách. Naše město, lépe řečeno my, obyvatelé Velkomeziříčí, jsme zdravým společenstvím. Považujeme náš volný čas a jeho podobu náplň za něco samozřejmého. Mnohdy máme i dojem, že to zase není taková sláva, ale opak je pravdou. Porovnejme si podobně velké města a možná i některé větší a zjistíme, že pestrá a široká škála našich společenských a kulturních aktivit je velká. A je to tak správně a přirozeně. My jsme totiž Meziříčáci, lidé, kteří vyrůstali s Jupiter klubem, byť se třeba jmenovalo v minulosti jinak. Viděl jsem, a možná jste taky máte před sebou, knihu o historii organizované kultury u nás ve městě. Uvědomil jsem si nad tím stránkami, že spolkový zpěv, tanec a divadlo a různé formy
společenského života v našem městě nebývalé, mají nebývalou dlouhou a silnou minulost. Samotnému zařízení v našem Jupiter klubu, ve zde, který stojíme, je teď 50 let. Máme tedy na co navázat a můžeme se navzájem popřát nejméně stejně rozmanitý a společenský život, společenský i zároveň kulturní. A Jupiter klubu chci popřát do dalších 50 let, pane řediteli. Dobré zázemí, činorodé pracovníky, aktivní spolky a pořadatelé a moudré a pracovité vedení. Dámy a pánové, ještě jednou vám za všechno velmi pěkně děkuji. Přeji vám hluboký kulturní zážitek a krásné, důstojné prostředí. Tak já děkuji panu starostovi a